Krásný dobrý den, milí diváci. Vítejte u dalšího dílu se Sylvie Ray a tentokrát na téma, co nám přináší měsíc duben. Ahoj Sylvie. Ahoj, dobrý den, zdravím všechny. A na začátku určitě i děkuju za komentáře pod mými videi, za maily a za podporu, kterou mi poskytujete. A dneska se podíváme společně na dubnové energie. V současnou chvíli jsme pár dní po průchodu jarní rovnodennosti 2022, která byla opravdu, dá se říct, skoro hmatatelnou bránou do průchodu nové země. Mnoho z nás vnímalo to, co nás opouští, jako by to z nás bylo doslova vysáváno. Takže se mnozí z nás mohli cítit po tomu průchodu tou rovnodenností velmi vyčerpaní i na úrovni fyzického těla. Ale tady to vnímání může být individuální, takže to nemusí mít každý stejné. Ta rovnodennost nám umožňuje vnímat rovnováhu v nás samotných, v různých aspektech a v různých souvislostech. To propojení se zemí a propojení s lidstvem tam bylo akcentováno nejvíc. Vnímala jsem tam zejména tu rovnováhu v těchto dvou oblastech jako velmi silně zdůrazněnou. To znamená, vnímala jsem nutnost uzemňování se, dalo by se říct, novými způsoby, tak jak země přijala nové vibrace a yangovou energii, poskytuje nám jiné možnosti uzemňování a vědomého spojování se s ní. I na svých seminářích je moc hezké, jak vnímáme společně s dalšími lidmi proměnu procesů, které známe a které jsme zvyklí používat. Různé terapeutické procesy, návody, dechová cvičení, meditace, modlitby, proměňuje se to. Proměňuje se jejich efektivita, účinnost, do něčeho se nám už vůbec nechce a ukazuje se, že to třeba už nepotřebujeme a objevují se nám nové možnosti. Možnosti více propojovat naší duchovní stránku a duchovní život, duchovní aspekt sebe sama s tím hmotným, s fyzickým tělem. A ono o tom fyzickém těle to teď hodně je. Já jsem to zmiňovala i v některých svých videích, třeba v souvislosti s úplňkem v paně, protože ta pana jako zemské znamení také vždycky připomíná tu hmotu nám nejbližší, a to je fyzické tělo. Duben začíná novoluním. Hned 1. dubna máme novoluní v Beranu. Do těch beraních energií jsme vstoupili právě v té jarní rovnodennosti. Beran je oheň, který hoří u země. Je to oheň, který je velmi, takový, dalo by se říct, sveřepý a hodně podněcuje touhu a potřebu zabývat se fyzickými záležitostmi svého těla, anebo i na té úrovni hmoty, kterou máme kolem sebe. A bík, který potom v dubnu vystřídá Berana, v tom pokračuje. Proto ten přelom beraních a bíčích energií, což je vždycky kolem toho 20. dubna nejsilnější, letos vnímám ale, že velmi významným bude den 22. duben. A v tom navíc v tomhle datu bude luna v kozorohu, takže další zemské znamení, které tam vlastně podpoří i to nastavení toho emočního těla, což nám luna dělává, do té zemské, do té hmotné roviny. Tak budeme moct vnímat velmi silně, mnohem silněji než jindy, jak výhodné je spojení ohně a země. Energie Berana a energie Býka nikdy nejsou postavené proti sobě. Lidé narození v rozhraní tady těch dvou energií, zhruba mezi většinou 18. 19. dubnem a 24. dubnem, většinou nesou v sobě v tom solárním nastavení obě dvě ty energie, Berana i Býka. A to jsou opravdu energie, které nejsou nepřátelské. Naopak podporují se, když jsou správně uchopené.
a umožňují těmto lidem být opravdu velmi silnými osobnostmi. Konec konců, když se podíváme do historie a nebo i do současnosti na některé lidi narozené v těchto dnech, tak tam tu sílu té osobnosti můžeme vnímat, ať už je můžeme hodnotit jakkoliv. To novoluní v Beranu 1. dubna naplno umožní rozběhnutí těch beraních energií. A jako každé novoluní začne nový lunární cyklus, který bude nejvíc, podle mě úplně nejvíc během celého letošního šestkového roku, spojený s hmotou a fyzickým tělem. Bude nám připomínat, že naše fyzické tělo je jednou ze čtyř věcí nebo ze čtyř položek, řekněme, za které neseme zodpovědnost, protože ho máme. Máme čtyři věci, když to můžu nazvat věci. Máme svoje srdce, svoji duši, svoje energetická těla a svoje na nějaký čas propůjčené fyzické tělo. To je jediné, co máme, jediné, co nám patří, dalo by se říct. A je to taky jediné, za co neseme plnou zodpovědnost. Samozřejmě v rámci možností toho, co můžeme ovlivnit. To, co nemůžeme ovlivnit, tam už tu zodpovědnost nemůžeme nést. A fyzické tělo patří tedy, které je nám propůjčené na tu dobu toho života tady na Zemi, patří mezi ty položky, za které jsme zodpovědní. To, jakým způsobem můžeme tu zodpovědnost vyjádřit nějakým způsobem, je především to, jak se k němu chováme, jak ho přijímáme. To znamená, v té energetické a duchovní úrovni je to otázka přijetí toho těla, smíření se s tím, jak si ta duše vybrala to nastavení, protože ta duše, jak si volí maminku a případně i tatínka, tam to je někdy složitější, tak si volí celý ten rod, do kterého vstupuje. A tím pádem si volí i vlastně tu rodovou linii, čili genetickou paměť a také genetické předpoklady pro fyzické tělo, do kterého bude vstupovat. Ta duše ví, do čeho jde, zjednodušeně řečeno. A s tím je potřeba se smířit. Protože jestliže si duše vybrala určitý typ fyzického těla pro prožívání na tomto světě, tak je dobré to vnímat jako soulad, jako výbavu, která je v souladu s plánem té duše. Jestliže to fyzické tělo má nějaké předpoklady, i nějakou genetickou paměť, nějakou velikost, nějakou stavbu těla, nějakou strukturu, tak už to dává určité předpoklady třeba pro výkon některých povolání, nebo naopak to jasně ukazuje, že některá povolání určitě nebudou v souladu s plánem té duše. Jo. Takže to, co můžeme udělat v té duchovní úrovni se svým fyzickým tělem, je přijetí. A potom je ta péče, kterou můžeme vyjádřit vlastně dvěma základními způsoby, a to je pohyb, který můžeme tomu tělu dopřát a zorganizovat si svůj život tak, abychom měli čas na ten pohyb. Protože dost často se vlastně vymlouváme sami sobě, a to jsou výmluvy, které opravdu tvoříme sami sobě, že není čas, nebo není síla, nebo není energie. Je pravda, že ta síla a energie někdy skutečně není úplně dostupná, ale to se právě teď v téhle době mění. Tak ten čas je jenom na nás. Ten čas, který je nám dán, patří nám. A je na nás, jak si zvolíme a zorganizujeme ten život, abychom ten čas si našli. Mnohdy je to čas, je to otázka priorit, kdy se dokážeme třeba smířit s tím, že některou práci nedoděláme úplně tak, jak bychom si představovali do dokonalosti, ale ten čas, který bychom věnovali třeba tomu dokonalému vyžehlení toho povlečení, tak stravíme raději v lese. Jo? Takže je to otázka preferencí, nebo jak si to prostě poskládáme. Někdy je to otázka toho, jestli dokážeme dostatečně upřednostnit svoje potřeby, protože mnohdy věnujeme mnoho času, i když to patří spíš do těch starých já, mnoho času lidem, kteří nám to nijak nevracejí zpátky a jenom vlastně vyžadují naši pozornost a náš čas a nám potom nezbývá čas pro nás samotné. To se nám dělo spíše v minulosti hodně často a bylo to jedno z takových prvních možná vodítek nebo prvních upozornění na to, že něco není v pořádku, že svůj čas, který je dán nám, věnujeme lidem, kteří nám to nevracejí zpátky žádným způsobem. A potom samozřejmě
to nejzákladnější, kde můžeme, jak můžeme projevit svoji zodpovědnost za fyzické tělo, je jídlo, je stravování. Protože tam to nemůžeme opravdu svádět na nikoho a nic jiného. To sousto, které neseme do úst, nese naše ruka. Jenom naše ruka a je to naše rozhodnutí, co do těch úst vkládáme a čím to tělo naplňujeme. Není to ale tak jednoduché, přestože víme, co bychom měli jíst, nebo to někdy ani nevíme, protože ty informace nejsou všechny úplně snadno dostupné. A žijeme v takovém spojenectví mnoha různých omylů, mýtů, domněnek, předsudků a předpokladů. Jsme samozřejmě vystaveni i také obrovské mediální masáži toho, co je nám domněle prospěšné anebo není prospěšné. Takže najít si v tom tu svoji cestu taky v podstatě je práce. Ale potom, i když víme a přijdeme na to, co vlastně bychom měli jíst a co nám prospívá, tak nám v tom ještě brání naše mentální a někdy i biochemické závislosti. Biochemická nebo fyziologická závislost tu nám vytváří třeba cukr. Cukr je, myslím, ten rafinovaný cukr a je úplně jedno, jestli je řepný nebo třtinový. Jo. Tady zrovna třeba na třtinovém cukru je krásně vidět, jak lze vlastně mediální masáží přesvědčit lidi o nesmyslu. A já osobně považuji ten tah naučit Evropu jíst třtinový cukr za nejlepší marketingový tah 20. století. Protože mezi tím cukrem není absolutně žádný rozdíl, když je prostě rafinovaný. A ten rafinovaný cukr je těžce průmyslově zpracovaná látka. V podstatě našemu tělu slouží asi jako heroin, taky se podobně chová a ta závislost vzniká stejně rychle po první dávce. A ta závislost je skutečně biochemická, je fyziologická, takže ta závislost na cukru, pokud cukr z těla začneme vyndavat, můžeme počítat se skutečnými abstinenčními příznaky, kdy to tělo se bude bránit na vlastně úrovni toho velkého tělesného diskomfortu a prostě to tomu tělu bude chybět. Ten cukr způsobuje a tady naprostá většina vědomých lidí, ale i nevědomých, si uvědomuje, že ten cukr není dobře, protože to tak nějak jako poznáme, i když třeba nevíme úplně ten důvod nebo proč. Ono zjednodušeně řečeno se dá říct, že cukrem krmíme svého černého vlka. Pokud znáte takovou tu starou indiánskou legendu o tom, že každý z nás má v sobě dva vlky, bílého a černého, a vždycky zvítězí ten, kterého krmíte, tak v podstatě se dá říct, že cukrem krmíme černého vlka. A to teda vydatně. Jinými slovy můžeme říct, že cukrem krmíme svoje strachy. My jsme byli dlouhé generace ovládáni myšlením pod vlivem strachu. To je to, z čeho se vlastně vymaňujeme v souvislosti s rozšiřujícím se vědomím. Vymaňujeme se z těchto strachů a z těch strachových vzorců, které nás ovládaly, kterými jsme dovolili sami sobě být ovládáni. A cukr tyto strachy živí. Můžete si toho všimnout, když se stravujete hodně bez cukru a ten cukr si dáte, že vám to neudělá ani tak zle v tom fyzickém těle. Když vás to může vrátit do té závislosti, to už je velmi individuální, jak na to, kdo takzvaně chytlavý, ale taky, co tam vidíte k tomu potom dál. Ale způsobí vám to takový určitý jakoby krok zpátky, kdy se vám můžou rozběhnout některé staré programy, právě které souvisí se strachy, negativními myšlenkami, které jsou obrácené proti vám, to znamená, které vám ubližují nejvíce. Cukr v jednoduchosti, dá se říct, zavírá vědomí. Velmi omezuje vědomé vnímání, intuitivní vnímání, vědomé žití a prožívání. Takže to, že jsme udržováni vlastně záměrně v závislosti na cukru, není náhoda a je to záměr, vlastně výsledkem toho je, že cukr je úplně ve všem, co si koupíte. Takže ten cukr je taková jedna položka, s kterou se dá pracovat a většina lidí si toho všimla. Aniž by znala třeba ty důvody a přesně ty biochemické procesy, které ten cukr v těle způsobuje,
protože on toho dělá mnohem víc. Já mluvím spíš o tom duchovním škůdcovství cukru jako takového, ale on samozřejmě způsobuje i další komplikace v těle a vlastně nic nám nepřináší. To, jak je cukr naprosto prázdný a přináší i naprosto nulové informace do těla, tak můžete si to představit, když si koupíte kilo cukru a dáte ho do sklenice zavařovací, tak za 100 let bude úplně stejný. Vůbec nic se na něm nezmění. Tam se totiž nemá co změnit, tam se nemá co rozložit. A stejným způsobem, tak jak je prázdný, je úplně prázdný, je to prázdnota. A tu prázdnotu vlastně nám přináší, když ho konzumujeme. Takže a protože z prázdnoty, z osamělosti, z oddělenosti máme ty největší strachy, tak i tyto strachy ten cukr potom přiživuje právě tím, že přináší vlastně nulovou informaci tomu tělu. A to tělo je z toho zmatené. Ono totiž celý náš metabolismus je, nejenom, že to je složitý biochemický cyklus vzájemně propojených systémů hormonálního a enzymatického. Navíc náš metabolismus je krásně propojený i s naším limbickým systémem, což je dobré, protože nám díky tomu jídlo chutná a díky tomu také potom nám vznikají mentální závislosti, to taková berlička k tomu, co jsem říkala před chvilkou o těch závislostech. Mentální závislosti, když si myslíme, že bez toho nemůžeme být. Jo? To je třeba pšenice, já se k tomu ještě za chviličku vrátím. Ale ta domněnka toho, že něco v tom životě nemůžu nahradit, vytváří touhu po té potravině nebo po té látce. A když tu touhu uspokojujeme, to vlastně bažení a uspokojení toho bažení, což je fungování limbického systému, čili jídlo nám dělá radost nebo nám přináší dokonce slast. A dokonce víme, že mnoho lidí vlastně zajídá uspokojování nebo si jídlem uspokojuje i potřeby, které uspokojené nemá. Zajídáme jiné neuspokojené potřeby. Protože právě to naše trávení, ten metabolismus s tím limbickým systémem takhle je propojený. Říkám to velmi zjednodušeně, velmi zkráceně. No. Ale si to opravdu můžete představit, tak to tělo je úžasná továrna prostě biochemických procesů, které tam probíhají v úzké návaznosti enzymů a hormonů. A je to tak dobře. My jsme v téhle fázi vývoje lidstva to tělo máme vybavené na to, abychom přijímali potravu, trávili ho a vylučovali. Jo? A je to tak v pořádku. Ale to, co tomu tělu dáváme, je právě na nás. Celý náš metabolismus je ovlivňován orgánem, kterému se říká mikrobiom. A ten je u každého člověka naprosto jedinečný. Je to v podstatě takový shluk, zjednodušeně řečeno mikroorganismů, které v nás žijí a jsou nám přátelští. Může jich být až 3 kilogramy, je spousta mikroorganismů. A ten mikrobiom je, jak už jsem říkala, u každého člověka naprosto jedinečný. Každý člověk má jiný ten mikrobiom. Proto každý člověk jinak reaguje na stejné složky potravy nebo na stejné potraviny, stejné látky, které přijímáme. A to je proto jakákoliv debata o výživě a o stravování na té kolektivní globální úrovni nemá moc smysl. Tam je třeba pracovat úplně individuálně s jednotlivým člověkem. Proto by měl člověk se naučit poslouchat sebe. Ale jsou tam určité základní, řekněme, zákonitosti, které je dobré vědět, aby se člověk od toho mohl nějak odpíchnout. A jedním z toho je třeba ten cukr, který nám vytváří jednak tu opravdu těžkou fyziologickou závislost, přizavírá to vědomí, on trošku vlastně zmrtvuje šišinku, centrum intuitivního vnímání v mozku. A když tam na to působí ještě i jiné látky, ale ten cukr to dělá taky. Jo? Další třeba z potravin, ono, když si najdete nebo dáte si do vyhledávače termín 3 bílé jedy, tak vám to tam vyjede a ty informace k tomu dostupné jsou. Cukr je jeden z nich, druhý je pšenice a třetí je mléko. Přitom u toho mléka je to už víc individuální.
U té pšenice tam je třeba poznamenat, že se to týká novodobé pšenice. To znamená pšenice v posledních zhruba 8 až 12 letech. Protože ta je opravdu, opravdu jiná, než byla původní pšenice i ta kultivovaná pšenice před tady tou dobou. Na pšenici, pšenice je jedním z příkladů toho, kde máme vlastně mentální závislost. To znamená, máme tam ten program v hlavě, že to bez ní nejde. Že jsme naučení s ní pracovat, vařit s ní, péct a vlastně konzumovat mnoho potravin a výrobků, které pšenici obsahují. A je potřeba si dovolit podívat se pod to a zjistit, že to potřeba opravdu není. Původní pšenice, ani původní pšenice, nebyla úplně ideálním zdrojem sacharidů pro lidské tělo, protože jsou to dlouhé, komplikované cukry, sacharidy. Ale ta novodobá pšenice má nese celou řadu problémů od nového druhu bílkoviny, která velmi komplikuje mozku načítání leptinu. Leptin je hormon, který je zodpovědný za pocit sytosti. Cítíte, že jste nasycení. A současná pšenice je záměrně uspůsobena tak, aby vlastně to načítání leptinu blokovala, což vede k tomu, že když jíte pšenici, sníte mnohem víc jídla, protože ta sytost se dostavuje mnohem později. A dokonce u citlivých jedinců to může vést potom až k poruchám vlastně vnímání toho leptinu nebo k úplné leptinové rezistenci, kdy ten mozek není schopný ten leptin rozeznat vůbec, čili vlastně máte pořád hlad. A každá další konzumace pšenice to zhoršuje. Jo. V souvislosti s touto novou bílkovinou, která blokuje ten leptin, nebo respektive jeho načítání komplikuje, tak v pšenici vznikly dva úplně nové druhy sacharidů. Jsou to velmi dlouhé, komplikované sacharidové řetězce, na které naše tělo nemá žádné enzymy, kterými by ho mohlo rozštěpit a zpracovat. Protože normálně, zase ještě velmi zjednodušeně, tak to tělo pozná, že přichází sacharid a začne produkovat enzymy, které s tím sacharidem pracují a rozštěpí ho. A tady na ty sacharidy naše tělo žádné enzymy nemá, takže reaguje zmateně. Buď to je vůbec nepoznává a tělo reaguje způsobem nevím, co to je, tak to schovám na později. A nebo, protože sacharid se v těle nemůže uložit v téhle podobě, vysílá ty stávající enzymy, které pracují s běžnými sacharidy. A oni se snaží s tím něco dělat. A nejde jim to. Takže selhávají a v podstatě tělo vysílá takovou cyklickou informaci. Zrazuji se, selhávám. A to je v podstatě to nejtěžší poškození, které ta pšenice nám způsobuje. Kromě toho ještě taky množství lepků současné pšenici je asi 18x vyšší než v původní pšenici. A lepek jako poměrně velmi komplikovaná, těžkostravitelná bílkovina, těžkozpracovatelná, spíš řekněme bílkovina pro to tělo, je pro mnohé lidi také zátěží. Ale většina lidí, kteří se v dospělosti setkají s nesnášenlivostí na lepek, tak ve skutečnosti už je to pouze výsledkem postižení zejména střev v důsledku těch dlouhých sacharidů, které způsobují i ucpávání střeva, střevní stěny. A to tělo je tak zmožený tím, jak neumí zpracovat látku, kterou vlastně nepoznává a mělo by, prostě nerozumí, je zmatený, že začne reagovat vlastně neuchopitelně i na ten lepek. Přestane prostě zvládat i ten lepek, které normálně to tělo jako ho nemá moc rádo, ale zdravé tělo prostě ten lepek zvládne. Řekla jsem to tady hodně ve zkratce a hodně zjednodušeně. Omlouvám se biochemikům a lidem, kteří by to dokázali určitě nakreslit. Ty sacharidy jsou popsané, jsou mají svoje jména, jsou nakreslené. Jo. Tohle nejsou žádné ezoterické informace. To jsou informace, které jsou i veřejně dostupné, nejsou úplně běžně sehnatelné, ale jsou veřejně dostupné. Takže to je pšenice. Tu pšenici, s tím se nedá vůbec nic jiného dělat, než ji nejíst. Prostě ji nejíst. A vlastně porovnat si to nejprve v úrovni toho rozhodnutí, na úrovni mentálního těla a duchovního těla, že prostě vím, že mi to nedělá dobře a nebudu to svýmu tělu dělat. A začnu používat jiné obilniny, nebo respektive ještě raději pseudoobilniny, což je především pohanka, jáhly, případně ginoa. A velmi brzy zjistíte, že tu pšenici vůbec k ničemu nepotřebujete a dospějete tak mnohem rychleji k tomu, k čemu dospěje většina vědomých lidí, že si svoje jídlo připravujeme sami.
ze základních a pokud možno čerstvých surovin. A není to ani časově náročnější, ani finančně náročnější. Protože když se začnete stravovat skutečným jídlem, místo spousty náhražek, které jsou nám předkládány, tak zjistíte, že vám stačí toho jídla mnohem méně a ani ta příprava není tak náročná časově. A navíc je to čas, který věnujete sobě. Věnujete ho sobě a ten je dobré si tam najít. Ono je to v podstatě taková lekce i sebehodnoty, začít si svoje jídlo připravovat sám. Naštěstí můžeme říct, že v dnešní době ta poptávka po potravinách, které vyhovují vlastně zdravému stravování, když bychom to takhle mohli nazvat, tak ta poptávka se zvyšuje a s tím se zvyšuje i nabídka. Takže i to, co bylo velmi třeba obtížně sehnatelné před 3-4 roky, jako jsou třeba těstoviny z luštěninových mouk, jo, třeba hrachové nebo čočkové těstoviny, tak dneska jsou úplně běžně dostupné vlastně v síti třeba supermarketů a v poměrně dobré kvalitě. Jo, takže to se, hodně se to zlepšuje. Jenom je dobré o tom vědět a opravdu vědomě s tím pracovat. Vědomě si jako připomínat, že opravdu to, co nesu do té pusy, nese moje ruka. Ta třetí položka, kterou jsem zmiňovala, je mléko. Tam by to bylo nadlouho, protože to je velmi individuální. Když vezmeme mléko jenom jako čisté mléko, tak to opravdu nejpozději v 19 letech prostě do těla nepatří. Ve chvíli, kdy se přestává vyvíjet kostra, což je zhruba v těch 19 letech, tak vlastně tělo začíná mléko vnímat jako úplně jinou surovinu než předtím a proto tělo je to v podstatě jed, který velmi snižuje imunitu těla. Jo. Jsou k tomu zase určitě povolanější odborníci, kteří na tohle téma by vám řekli více, pokud vás tohle zajímá a pokud tady mohu tedy uvést, tak určitě na YouTube je dostupné video třeba od pana Celápka, který se tomuhle věnuje a právě o tom mléku a té hranici 19 let tam moc hezky hovoří. Takže se k tomu ty informace dají najít a jsou veřejně prostě přístupné. Kysané mléčné výrobky, respektive ta fermentované mléčné výrobky, čili přirozeně kysané, bez termizace, jsou možné, ale ne pro každého. Tam to velmi závisí na tom, jak to máte s enzymy na trávení mléka, protože se rodíme s určitým množstvím enzymů na trávení mléka, některé zanikají hned po ukončení kojení a ty ostatní, jejich hladina, řekněme, nebo schopnost našeho těla je produkovat během života klesá. A tam je třeba opravdu individuálně to posoudit u sebe, jak mi ty mléčné výrobky prospívají nebo neprospívají a pokud mi začnou neprospívat, prvně si toho většinou všimne u sýrů, že začneme hůře trávit, je potřeba je prostě vyndat, no, a prostě je přestat konzumovat. U toho mléka ještě je to o to laskavější, že v podstatě všechny mléčné výrobky, které máte rádi a jste zvyklí s tím mlékem pracovat, lze nahradit rostlinnými mléky s výjimkou sýru, bohužel. Tam opravdu, pokud máme rádi sýry, tak můžeme třeba jít cestou kozích výrobků, protože kozí mléko neobsahuje kasein a laktózu, což jsou hlavní problematické složky kravského mléka, ale přesto mléko jako takové dospělý člověk k ničemu nepotřebuje, protože pro nás vlastně není zdrojem ničeho, bez čeho bychom se neobešli nebo neměli zdroj té látky v jiné potravě. Když bychom se měli zaobírat nějakým základem, nějakými úplně základními pravidly, tak v podstatě základní složkou potravy, to, bez čeho by člověk neměl být a co by mu stačilo, jsou semena, ořechy, zelenina, luštěniny a pseudoobilniny, což teda ještě jednou říkám pseudoobilniny, pohanka, jáhly, ginoa. Kdybychom jedli jenom tohle, tak budeme velmi zdraví a velmi fit a velmi v pořádku. Pokud tam dáváme živočišnou složku, tak vajíčka. Co se týká masa, tady je to zase velmi individuální. Lidstvo přirozeně spěje k vegetariánství. V podstatě si můžeme všimnout, že každá další generace má méně enzymů na trávení masa. A lidstvo přirozeným způsobem k vegetariánství spěje, ale ne každý je na té cestě. A k vegetariánství by se člověk neměl rozhodnout z nějakých vnějších důvodů, jakože zachrání planetu nebo je mu líto zvířátek a podobně. To není dobrý záměr. Tam potom
člověk může pociťovat nedostatek nebo nějakým způsobem vlastně trpí tím, že to maso tomu tělu nedá. A výsledkem toho je potom takový nesmysl, jako jsou veganské párky nebo veganský salám a podobně, no, veganský klobásy. Já jsem vegetarián už dlouho, byla jsem nějakou dobu i vegan. A tohle jsem vždycky jako považovala za velmi vtipný. Jo. Jestliže má někdo potřebu jíst klobásu nebo párek, nebo prostě na to máte chuť, tak to jeste. Najděte si kvalitní zdroj, třeba kozlečí nebo skopový maso, mladý maso z kvalitního zdroje, kde to zvíře co nejméně trpělo, je s ním dobře pracováno. Lidé jsou všežravci, jo. A k vegetariánství je opravdu třeba dospět způsobem, že žiju a najednou si všimnu, že jsem vegetarián. Prostě to maso přestanu potřebovat, ale nemám k němu odpor, jo. Že nevadí mi člověk, který vedle mě může sedět člověk a jíst maso. Mě to nevadí, mě to neuráží, mě to voní, ale prostě nemám absolutně potřebu ho jíst. Jo? A to samé je s veganstvím. Prostě to jsou takové limity, ke kterým by člověk měl dospět úplně přirozeným způsobem. A mnoha lidem se to děje. Mnoho lidí si všímá, že opravdu to maso vyřazují z té stravy nebo ho mají méně a méně často. A časem dospí k tomu, že ho nepotřebují už vůbec. Ale nemělo by tam být to rozhodnutí z toho důvodu vnějšího, jo? Což občas se s tím setkáváme a tam je to potom vlastně v úrovni utrpení a to je zbytečné. Jako cokoliv, s čím nejsem v souladu a co mi nepřináší klid a harmonii, tak prostě pro mě není vhodné a to maso jako takové není problém samo o sobě, ale vždycky spíše to, co je za ním, co je za tím zvířetem a třeba to, co se s ním dělo a tak dále. Tam taky určitě rozumíme, že tam je hlavně ten duchovní a energetický otisk potom v tom mase. Ale maso samo o sobě jako takové výživově tomu tělu našemu nevadí, protože jsme vybaveni na toto maso trávit, i když ho nemusíme zdaleka mít spousty ani každý den. Ale prostě ten, kdo to maso potřebuje, tak určitě ho jíst může. Z těch živočišných výrobků je dobré nechat tam třeba vajíčka, hlavně žloutky, kvůli B12 a D3. V zimě, jo, tu D3. Ale i to veganství se prostě dá zvládat a ta rostlinná strava poskytuje člověku v podstatě všechno, co potřebuje. Ale je potřeba myslet na tu skladbu té stravy, aby tam bylo dostatečné množství všech složek a nejít nikdy tou cestou, kdy jedna z těch složek stravy, to znamená ty základní tři složky, což jsou sacharidy, bílkoviny a tuky, aby tam jedna z toho úplně chyběla. To by tam prostě nikdy by jedna z těch složek neměla úplně chybět. Samozřejmě pokud zase individuálně nejste v nějakém režimu nebo procesu, kdy je nutné některou z těch složek stravy omezit z vašeho osobního důvodu. Ale pro běžně fungujícího člověka platí základní pravidlo, že ta strava by měla být vyvážená a měla by obsahovat všechny tyhle ty složky. To jsou vláknina, vitamíny, stopové prvky, minerály a tak dále. Ale právě třeba semena a ořechy obsahují všeho takové množství, že nás zásobují vším, co potřebujeme, velmi bezpečným způsobem. Takže to je k tomu stravování, tak mě to tady dneska vedlo se k tomu zmínit, a možná i proto, že těch dotazů na stravování přichází hodně. Já se tomu věnuju i na některých svých seminářích, ještě třeba o něco podrobněji, případně potom v individuálních konzultacích, protože tohle, to, co jsem tady zmínila, jsou opravdu obecná pravidla, nějaké obecné základní záchytné informace, řekněme, které už ale si člověk pro sebe, pro svůj život potřebuje upravit tak, jak je jeho život postaven, jak je vybavené jeho fyzické tělo, jak rychlý je jeho metabolismus, kolik má samozřejmě pohybu, životní styl, ale i způsob takzvaně spalování. A to, ten mám ty výrazy moc ráda. Některé věci jdou změnit, to znamená, to tělo můžete naučit některé věci zpracovávat, které vám třeba nejdou. To mi dost často lidi říkají u luštěnin, jo, protože nejlepším zdrojem sacharidů pro lidské tělo jsou fazole a všeobecně luštěniny. Ale hodně lidí má problém s tím, že jim způsobují zažívací problémy na dýmání. A u většiny lidí je to proto, že jich jíme málo. Takže nemáme dostatek té střevní mikroflóry, která vlastně štěpí tam ty látky. Takže když vydržíte, říkám, zkuste to, vydržte a jeste jich víc.
A to tělo se tomu přizpůsobí, naučí se je jíst a ta, třeba ta plynatost nebo ty nepříjemné vedlejší efekty, které k tomu přicházejí, prostě zmizí. U některých potravin stačí změnit způsob úpravy, třeba kuchyňský, aby přestali vadit. Jo? Co je třeba u česneku? Nemačkat ho v mačkátku. V takovým tom, jak se prolisuje, skrz, jo? Protože tam se uvolní látky, které se mají uvolňovat až v tenkém střevě, tak se uvolní dřív, uvolní se už v žaludku, tím, jak se ten česnek rozmačká. A to nám potom dělá trávicí problémy, protože naše vlastní enzymy, které pracují s těmi látkami v česneku, máme až v tom tenkém střevě. No a v žaludku je nemáme. Takže tam potom nám to netráví dobře. Jo? Takže někdy stačí jenom třeba změnit kuchyňskou úpravu. A je spousta takových, řekněme, vychytávek a jsou to běžně dostupné informace. A člověk, když si požádá a nechá se vést, tak určitě se k ním dostane i velmi intuitivním způsobem, že se vám prostě někdy něco otevře, někde na vás něco blikne, přijde vám do ruky knížka, takže ty informace prostě dostupné jsou a vždycky je tam takové ten základní milník toho, aby se to mohlo změnit, je, že chci. A když chci, tak můžu. Tam jiné pravidlo v podstatě není, nic jiného mě nebrání. Takže to je trošičku okrajově k tomu stravování. Není potřeba se toho bát, je potřeba na sebe nespěchat a zkoušet pomalu ty změny provádět. A ne vysadit všechno hned a najednou, protože třeba u toho cukru, kde opravdu ta závislost je biochemická, fyziologická, se mohou při prudkém vysazení dostavit velmi nepříjemné abstinenční příznaky. Takže pomalu, krok po kroku, vědomě přemýšlet o tom, co jím, jídlo si připravovat sama a pokud možno čerstvé, ale tady to nevylučuje použití mrazáku. Já jsem velmi pro mrazák, mrazím skoro všechno a to nám zase samozřejmě ta technologie dneska umožňuje i u toho stravování nebýt toho otrokem. Čili jíst dobře, vědomě, jíst vlastní připravené jídlo, ale ty mrazáky klidně využívejme. Ne na všechno samozřejmě je to vhodné, ale třeba napéct si vlastní sušenky bez pšenice a bez cukru na celý měsíc je záležitost 2 hodin. Jo, takže to opravdu nemusí být jako náročné ani časově, ani finančně. A ta tělo to po nás chtějí. Chtějí to po nás velmi důrazně a v té nové energii, nové země nám jakýkoliv prohřešek ukazují mnohem silněji. Ono to ještě souvisí s tím, co se děje aktuálně v současné době, a to je převibrování stravy. Já jsem se o tom zmiňovala už taky v jednom ze svých videí a těch dotazů k tomu bylo docela hodně, takže to tady dneska trošku zmíním. Tak jak se nejenom naše těla mění v těch vibracích, a nejenom naše fyzická, ale všechna naše energetická těla převibrovávají na vyšší vibrace, tak víme, že i země převibrovává a ty vibrace se mění. A všechno, co na naší planetě roste a žije, tak mění své vibrace. A tady je dobré zase zmínit to, že je na to ne každý člověk stejně citlivý, ale mnoho lidí vnímá určitou citlivost na potraviny, které jsou zdravé, jsou v pořádku, jsou v souladu s vaším výživovým stylem života, řekněme. A přesto vám nemusí dělat dobře. Je pravda, že teď už se blížíme ke konci tohoto období, to doufám. A nejsilnější to bylo na podzim a myslím, že tak v lednu. Tam to bylo možno navnímat hodně. Ale ještě to pořád přetrvává. O co jde? Rostliny, které mají jednoletý vegetační cyklus. To znamená, protože ta převibrace začala zejména na začátku roku 2021. Jo? Takže rostliny, které vykvetly v roce 2021, odplodily a my jíme jejich plody, semena nebo odenky nebo cokoliv, prostě zelenina, ovoce, obilniny, pseudoobilniny, které vyrostly, odplodily a byly sklizené v roce 2021, jsou převibrované. Ale my mnohdy jíme potraviny a to se právě týká potravin třeba průmyslově zpracovaných, které samo o sobě už to průmyslové zpracování, které často je za vysokých teplot a za použití určitých chemikálií, je problém. Ale
spousta lidí ví, že jim některé průmyslově zpracované potraviny, tam patří třeba i tofu. Já to uvedu konkrétně na tofu, protože u toho jsem si toho všimla právě na podzim velmi silně a během letošní zimy. Prostě nedělalo spoustě lidem dobře, včetně mě, protože pravděpodobně, tak jak jsem se potom do toho podívala, bylo zpracováváno ze zásob těch sojových bobů, které byly sklizené ještě v roce 2020, to znamená, nebyly ještě převibrované. Takže potravina, kterou běžně jíte, nic vám nedělá, najednou vám začne dělat zle. Samozřejmě tohle, to, že není převibrovaná, nemusí být ten důvod, ale může to být jedním z důvodů. Takže tam potom stačí tu danou potravinu nahradit čerstvější a nebo ji na nějakou dobu vysadit. Třeba jsem si všimla teď, co se prodává aktuálně čerstvé tofu, tak už je v pořádku. Aspoň teda pro mě, mě už nedělá zle. Jo? Takže už se spotřebovaly zásoby sojových bobů vypěstované v roce 20 a začínají se zpracovávat už převibrované zásoby. Velmi hezky je to vidět u vajíček. Jo? Není vajíčko jako vajíčko. Vajíčko je super potravina, protože je rozhodně čerstvé. Ta čerstvost je tam skvělá. Ale ten jde o tu slepičku. Jo. Slepička, že dneska vlastně slepičky většinou snášejí jenom velmi mladé slepičky a potom jdou na porážku, to prostě je. Tak bývají taky, tak jsou taky převibrované. I ty slepičky jsou už převibrované, ale pouze v případě, že se živí, jsou krmeny převibrovanou stravou. A jelikož mnoho slepiček i třeba v dobře vedených chovech, řekněme, jsou krmené stravou, která je granulovaná, byť je to kvalitní krmivo, tak je třeba strávy nebo živočišných produktů, které jsou ještě starší než rok 21. Což je úplně logické, protože to jsou dlouhotrvanlivé záležitosti a vlastně tady to ještě dobíhá. Takže my jsme teď v takové mezifázi. Jsme v mezifázi, kdy se setkáváme s potravinami, které jsou ještě staré, jsou ještě nepřevibrované a lidé, kteří jsou na to citliví, a není to každý, jo, ne každý na to stejně citlivý, tohle mohou pociťovat a můžete potom se jakoby divit, že jste snědli něco, co znáte, dělalo vám to vždycky dobře, je to zdravé, pro vás vhodné, ale najednou to nějakým způsobem nemůžete. Tak tam jenom poslechněte se. V první řadě je důležité poslechnout sebe. Nemusíte vědět ten důvod, ale jestliže vám prostě něco nedělá dobře, poslechněte se, vyřaďte to z té stravy a po nějaké době to můžete zkusit znova nebo najít jiný zdroj, třeba jiného výrobce, jiného dodavatele, prostě jiný zdroj, pokud to prostě v té stravě chcete mít dát zařazený. Takže to je další takový aspekt současné doby. Jsme v takovém přechodovém období, kdy se setkáváme ještě s tou stravou převibrovanou, nepřevibrovanou. Oni jsou také na naší zemi rostliny, které mají další vegetační cyklus než jeden rok, jsou to dvouletky nebo víceletky a tam vlastně ta převibrace čeká je až letos, to znamená budou první třeba převibrovanou úrodu, řekněme, dávat až v tom roce 22 a u zvířat je to taky různé. To znamená, tam záleží na tom, u zvířátek, třeba u jatečních zvířat je to hodně závisé na tom, čím jsou krmená, takže jestli dostávají převibrovanou nebo nepřevibrovanou stravu a u zvířat, která volně žijí, volně se pasou, tam ta převibrace probíhá v souladu s převibrací země a ty se živí tou přirozenou stravou převibrovanou. Takže třeba zvěřina, taky je možné si všimnout u lidí, co jedí maso, že je to hodně táhne třeba v posledním roce ke zvěřině, která je vlastně ideálním zdrojem masa, jo? Protože je to zvíře, které se volně pase, žije vlastně šťastně, svobodně, není očkované mimochodem a je střelené ideálně z dálky, bez stresu, takže tam i ten způsob vlastně té smrti je v souladu. A jak jsem říkala, ta zvířata a rostliny na naší zemi rostou proto, aby nám byla potravou. To je v souladu s nimi. Vlastně tak zvířata žijí na naší planetě, aby byla potravou pro ty bytosti, které se jimi živí. To je v souladu, na tom není nic špatného. Jo? Lva taky vegetariána neuděláte. To prostě není možné. A člověk zatím v tom stádiu vývoje, jak lidstvo je pořád všežravec. My máme enzymy na trávení masa, jo? Ale to, o tom už jsem mluvila, že třeba k tomu dospět přirozeným způsobem vlastně v klidu. Hlavně v klidu. Ne, do ničeho se nenutit. Je ale pravda, že, jak říkám, do ničeho se nenutit, hned mi tady jde takový rozpor. Jo?
protože někdy opravdu začít jíst jinak je vlastně, znamená začít žít jinak, protože naše stravování je v úzké návaznosti na náš životní styl, co jsme zvyklí kupovat, kde jsme to zvyklí kupovat, jak jsme zvyklí to skladovat, zpracovávat, kdy jsme zvyklí jíst a tak dále. Takže ona opravdu, ta změna stravování, když k ní chceme přistoupit vědomě, dost často sebou nese i další změny, které v tom životě nastanou. A tam samozřejmě máme celou řadu programů, to je ta mentální závislost, které nám v tom brání, jo? A říkají nám, že to nejde, že to není možné, že to bude drahé, že to bude složité, že na to nemám čas a tak dále, a tak dále. Známe tyhle všechny programy, které v nás běží, ale je to jenom o nás. Je to jenom o tom z pozice ducha se rozhodnout, že já to chci, já tu změnu chci, a když chci, tak můžu. To je to základní pravidlo, které tam platí. A tohle velké téma, téma stravování, otevře to novoluní v Beranu úplně naplno. Chceš už se kouknout do karet, nebo ti ještě chodí nějaké informace? Můžu se podívat do karet určitě, jenom ještě zmíním další vlastně astrologický jevy, který nás čekají v průběhu dubna. A to je úplněk, který bude ve vahách v sobotu 16. dubna. A ty váhy, ty nám to tam právě můžou docela zajímavým způsobem spočítat. Jo? Ty nám ukážou, jak jsme v rovnováze se svým tělem, a ukážou nám to v emocích, tak jak to úplňky dělají. Takže abychom tam nelitovali. Máme čas se na to trošku připravit a minimálně udělat rozhodnutí, že tu změnu ve svém životě chceme udělat. A potom, co je zajímavé, tak v dubnu nás čekají dvě novoluní. První novoluní, novoluní v Beranu hned 1. dubna a poslední dubnový den, 30. dubna, bude novoluní v Bíku. Takže ten duben zahrnuje dvě velmi silné události, dva silné začátky, ale jak už jsem říkala, Beran s Bíkem se kamarádí, mohou se mít velmi rádi, mohou se velmi podporovat. Takže ten duben může být letos opravdu velmi silným měsícem. A může nám umožnit, zase ještě jak nese tu čtyřkovou vibraci, jo, a čtyřka je hmota, tak opravdu může nám dát velmi mnoho síly a energie, odhodlání a odvahy k tomu, abychom se pustili do práce na svém fyzickém těle, a to se potom promítne i do emocí, protože emoční tělo je součástí fyzického těla, a do našich vztahů, protože letošní rok je rokem vztahovým a to tělo je toho součástí. To je součástí těch vztahů. A do karet se určitě podíváme. Mám tady několik balíčků. Asi teda začnu krolím, to asi by mi neodpustil. A budu si na to muset vzít i brýle, abych na to viděla. Tak se podíváme na vzkaz pro nás, pro duben. I když je pravda, že ten duben, to je dlouhé období. A jedna z dalších věcí, které se změnily po průchodu jarní rovnodennosti ještě hmatatelněji, je možnost dělat predikce. Jako ta teorie pravděpodobnosti, která vždycky je ošidná a funguje daným způsobem, tak v té nové zemi je tak, já bych řekla, rozstřelená, jo, a tak strašně těžko uchopitelná. Je nám tam velmi, velmi důrazně připomínáno, abychom se moc do té budoucnosti nedívali. Abychom se moc neptali. Protože to, co můžeme ovlivnit teď. Hodně nás to pořád vrací k přítomnému okamžiku a máme se soustředit na to, co je teď. Protože tím, jak se teď rozhodujeme, si vytváříme budoucnost. A chtít vědět, co jak dopadne, bylo vždycky složité. A teď je to o to složitější, že vědomý člověk, který přebírá zodpovědnost pouze sám za sebe, ví, že nechce a nebude přebírat zodpovědnost za rozhodnutí druhých. A když se ptáme na to, jak něco dopadne, jak něco skončí, a to po mně občas klienti chtějí, tak říkám, na to se neptejte. Tím po mně chcete, abych vám říkala, jak druhý člověk přemýšlí, jaká je teorie pravděpodobnosti v jeho podvědomí a k čemu směřují jeho rozhodnutí. A to je vstup do energie daného člověka. Tam já zasahuji do vlastně práv a zneužívám sílu a moc a dar případně, který mám. A to se prostě nedělá. A v té nové zemi je to ještě silněji zviditelňováno. Samozřejmě my se díváme do
nějakého výhledu energií. Do toho se podíváme. Ale jsme velmi důrazně upozorňováni, abychom se neptali, jak co dopadne. Protože to je ještě hůře předvídatelné, než bylo v minulosti. Jo? A vidíme to i na současné společenské a politické situaci, na situaci, v které se teď nacházíme, v tom vnějším světě, kde opravdu mnoho odborníků ještě pár dní předtím, než vypuklo to, co vypuklo, tvrdili, že se to nestane. Byli si tím jistí. Jo? Na tom je vidět, jak opravdu předvídání těch dějů je velmi komplikované a funguje to ještě mnohem složitěji, než to fungovalo dříve. Ale my se podíváme do těch energií. My se podíváme, co máme vědět k dubnu 2022. Máme tam sedmičku pentaklů a máme tam císařovnu. Sedmička pentaklů je trpělivost. Protože ano, jestliže se rozhodneme změnit svoje fyzické tělo, dát mu více síly, dát mu více zdraví, tak tam musíme počítat s tím, že to nějakou dobu trvá. A ta císařovna ukazuje na nutnost spojení ducha a hmoty. Ta rovnováha vertikální mezi duchem a hmotou, mezi nebesy a zemí, kdy máme více propojovat, a to jsem vlastně říkala dneska na začátku, svůj duchovní aspekt a svůj hmotní aspekt. Neoddělovat to. A to zase souvisí s tím, že vědomý člověk ví, že má zodpovědnost i za to fyzické tělo. A potom tedy i u toho stravování to jde snáze. Jo, to, co si třeba zvolíme jako směr nebo jako změnu životní. Je dobré vědět, že když se rozhodnete pro změny ve svém životě v souvislosti se stravováním, ty procesy jsou dlouhodobé. Protože to fyzické tělo je hrubá hmota a ta je prostě pomalá. Nicméně, když učiníte to rozhodnutí a víte, že chcete, tak ta úleva na energetické úrovni přichází okamžitě. Ale třeba vyčištění fyzického těla od cukru, od pšenice, trvá 6 až 12 měsíců. A to neříkám proto, abych někoho strašila, ale abych v podstatě upozornila na to, že ta trpělivost je na místě. Jo, a to je to, co nám ty karty připomínají, že máme být trpěliví, ale to rozhodnutí můžeme udělat kdykoliv. Tak ještě budu určitě pokračovat. Zklamání, přesně. Jo, to je přesně ono. Pětka pohárů a rytíř disků. Jo. Pětka pohárů je zklamání, protože když chceme změnit něco ve svém fyzickém těle, každý, kdo se snažil někdy změnit tvar svého fyzického těla pomocí cvičení nebo zhubnout nebo cokoliv, nebo naopak nabrat, i tyto problémy lidé mají, tak když to chtěl rychle, tak byl zklamaný, protože prostě ta hmota je pomalá. Máme jít krok za krokem, tak jak nás vede intuice. To říká ten rytíř disku jasně. Jít pomalu, krok za krokem, vyhnout se tomu zklamání, že ty procesy jsou rychlé. Když třeba vyndáte z těla cukr a pšenici, tak ta úleva přichází velmi rychle v úrovni třeba mentální, protože se vám takzvaně rozsvítí. Jo? A začnete vnímat jinak určité věci. Může se vám ulevit i od některých strachů, protože ten cukr, jak jsem říkala, krmí ty strachy. Ale to tělo, než se vyčistí celé a ten metabolismus, než se třeba nahodí do takzvané továrního nastavení toho původního zdravého těla, to opravdu ten rok může vzít. Ta očekávání je dobré neklást daleko před sebe, ale opravdu jít ten krok za krokem v tom přítomném okamžiku. Tak a ještě si k tomu vytáhnu jednu kartu určitě. Sedmička holí, máme na to dost odvahy, dost cíly. Sedmička holí, měli jsme ji i v, myslím, jednom nedávném výkladu k úplňku. Ta sedmička holí nám říká, ono je to vlastně eso holí na pozadí šestky holí. A šestka holí je vítězství. To je velké osobní vítězství, kterého dosáhnu pomocí toho, že vezmu do ruky to žezlo, to eso holí, které je průlom. Je toto rozhodnutí, které ale nezůstává jenom v úrovni ducha, ale jde do té hmoty. Takže se rozhoduju a něco pro to dělám. To jsou ty pomalé kroky. To je ten rytíř pentaklů, který jde krok za krokem. Takže nemáme na sebe spěchat, ale máme začít. A máme sebrat všechnu odvahu k tomu, abychom svůj život utvářeli přesně takový, jaký ho chceme mít, protože my jsme tvůrci svého života. A ještě tady na mě mrká tarot
královský zlatý tarot, který teď docela dobře doplňuje i Crowleyho v poslední době. Takže ještě nám chce něco říct. Dvojka pentaklů, neváhat a král pentaklů. Jo, hodně pentaklí, takže tady máme opravdu spoustu země a věž. Nebát se nechat spadnout věž. No. K čemu potřebujeme tu odvahu, řekněme. Nám tady dokládá, doplňuje nám tenhle ten tarot. K čemu potřebujeme tu odvahu, jo? K čemu ji máme využít. Nebát se nechat spadnout věž. Věž jsou ty programy, vnitřní nastavení, to, co nás domněle svazuje. I třeba, já tady teda vnímám u téhle věže, že jsou to i vnější omezení. To znamená, jak jsem říkala, žijeme v celé hromadě různých předsudků, domněnek, mýtů, toho, co nám prospívá, neprospívá, co je a není nutné a je a není možné. A od našich rodičů po vychovatele a média, opravdu těch názorů se na nás, za náš život sesypalo mnoho a mnoho a mnoho. A tohle všechno máme nechat spadnout a začít úplně od nuly. A nebát se rozhodnutí. Nebát se rozhodnutí, protože ta dvojka pentaklů ukazuje možnost výběru. A když prostě máte možnost výběru, tak volte. Volte s lehkostí a klidně zkoušejte, hrajte si s tím. Hrajte si i s tím tělem. Vyzkoušejte třeba nové druhy pohybu, nové druhy cvičení. Nemusíme se vracet nutně k tomu, s čím jsme skončili před tím obdobím před 2 lety, kdy jsme byli vedeni k tomu velkému zastavení i v té fyzické úrovni. Takže ta dvojka pentaklů mi tady říká, ona vlastně mezi těma 2 pentaklama, je to vidět, je duha. A duha je nekonečno. Duha je i vlastně barva spojená se 7. korunní čakrou, takže opět intuice. Jo, když váháte, dejte na svoji intuici. A sama se mi to tady prostě spojuje s tím jídlem. Jo. Když nevíte, co jíst, naciťte se na to. A nemusíte tomu rozumět, proč. Jenom dejte na to, že se vám něco chce nebo nechce. Jo. A poslouchejte svoje tělo, protože to naše fyzické tělo je velmi chytré. A umí nám dát jasně najevo, co mu prospívá a co mu neprospívá. A když ho přijmete a jste v souladu se svým tělem i s tím svým mikrobiomem, můžete si představit ten svůj mikrobiom, třeba v nějaké vizualizaci, ty své mikroorganismy, které ve vás žijí, jako skamarekte se s nimi, mluvte s nimi, protože on ten metabolismus je hodně vlastně jako o informacích a je to takový tok informací, které v tom těle probíhají. A když máte možnost výběru, vybírejte, volte, zkoušejte, hrajte si s tím, experimentujte a dejte na své tělo, ono vám řekne, co je pro něj dobré a co ne, co mu dělá dobře, co ne. A výsledkem je tady potom král pentaklů. A to může být každý z nás. Pevně usazený ve svém trůně, pevně usazený ve svém fyzickém těle, zcela zdravý na té úrovni, kterou můžeme ovlivnit. Máme genetickou paměť a máme plán duše. A naše duše může občas potřebovat prožít určité bolesti. Může se nám to líbit nebo ne, ale je to tak. Nicméně to tělo přirozeně je vybavené k tomu, aby bylo zdravé. A tím králem pentaklů, který je pevně usazen ve své hmotě, ve své jistotě, ve tom, co je pro něj tím základem a pevností, to může být každý z nás. A ten letošní beran, a potom to spojení s bíkem v té druhé polovině dubna nám umožňuje to uchopit velmi pevně, velmi pevně. Ty energie jsou tomu velmi nakloněné, řekněme. Takže tolik k tomu říkají karty. Moc krát děkujeme za vyčerpávající informace. Celou dobu jsem tady kývala hlavou, takže všechno sedí. Moc děkujeme. A jestli nemáš ještě, co by si dodala, tak se budeme moc těšit na další povídání s tebou. Tak já určitě chci jenom poděkovat, tak jako jsem děkovala na začátku, tak i teď moc děkuju za podporu všem, kteří mě sledují a kteří mi píší třeba do mých mailů a sdílejí se mnou to, co prožívají, protože všichni to prožíváme. A to sdílení je velmi důležité. Je důležité, abychom se potkávali a mluvili o tom, co vnímáme a co prožíváme, protože nám to pomáhá tím procházet. Jsme na nové zemi, jsme noví, jsme jako novorozenci a učíme se dělat první kroky v
novém nezmapovaném území a nemáme se dívat daleko dopředu. Máme se opravdu dívat jenom ten krok před sebe a ten v sobě pěstovat, v sobě tu sílu a odvahu ten krok udělat a dělat ho. Tak vzhůru do toho. Tak, tak.